Podnikatelem, který má co říci k tématu zpracování a využití podnikatelského plánu, je bez pochyby Dalimil Petrylák. Dalimil je spolumajitelem a ředitelem, obchodním ředitelem rodinné firmy Alkyon, největší svého druhu na českém trhu, které nechybí ani mezinárodní zkušenost. Vítejte v našem podcastu, který je určen pro ty, kteří s podnikatelským plánem začínají. Dobrý den. Dobrý den, díky za důvěru. Mohl byste se prosím představit a říci, jakému oboru se věnujete? Firma Alkyon vznikla v roce 2009 a od začátku se specializujeme na čištění vzduchotechnických systémů, to znamená, že nabízíme službu, nic nevyrábíme a v současné době, jak už jste zmínila v úvodu, jsme největší na českém trhu a patříme mezi špičku v Evropě. Kdo je vaším zákazníkem? 95% zákazníků jsou firmy B2B, jsou to výrobci různých dílů pro automotiv, jsou to svařovny, lisovny, jsou to obchodní centra a dnes můžu říct, že to jsou i zaoceánské lodě. A na jaký trh míříte? Působíte tady v České republice nebo jste expandovali i do zahraničí? V dnešní době přibližně polovinu obratu tvoří Česká republika, zákazníci tady místní, lokální a polovinu tvoří zahraničí. My jsme založili před několika lety pobočku v Německu, kde máme už i IČO a všechny věci, co s tím souvisí. Působíme v Rakousku, působíme v Chorvatsku a díky našim kontaktům se zahraničními zákazníky jsme se dostali už i do Mexika, do Švédska a do dalších zemí. Zeptám se, proč jste se začali věnovat této oblasti, jestli tu svoji oblast byste mohl nějakým způsobem víc definovat a jestli je to váš první podnikatelský projekt? Je to můj první projekt, předtím jsem byl vždycky jenom zaměstnanec a specializujeme se na vzduchotechnické systémy, to si člověk může představit jako výměnu vzduchu v obchodním centru, to je často vidět, potrubí u stropu, nějaké mřížky, nějaké anemostaty, něco takového, ale samozřejmě větší biznis nebo větší poptávka je z průmyslových oblastí, kde se vlastně odtahují různé spaliny, splodiny, prach, který se musí filtrovat a tam dochází k velkým požárním rizikům, kdy to jsou ve svařovnách nebo ve slévárnách, jsou to velice hořlavé směsi, kde stačí se na to křivě podívat a ono to začne hořet a tyhle ty potrubní systémy nebo vzduchotechnické je potřeba pravidelně udržovat. A my jsme si na to vyvinuli několik vlastních technologií, jsme v tomhletom poměrně unikátní a dokážeme zákazníkům vlastně nabízet věci, které moc dalších firm nabízet neumí. Takže to možná se dostaneme ještě do detailů později. A kdo je přesně vaším zákazníkem? Můžete jmenovat nějaké svoje zákazníky? Některé můžu jmenovat. Z těch průmyslových můžu jmenovat třeba Continental Barum Otrokovice, to je jeden z našich dlouholetých velkých klientů. Pracujeme pravidelně pro léčiva Zentiva v Praze. Jsou to různí dodavatelé do Škodovky, do Hyundaie, to jsou možná méně známé firmy. Z těch zahraničních můžu určitě jmenovat, na to jsme poměrně pyšní, několik závodů, nejenom jeden BMW, Bavorák, ať už v Mnichově nebo v Berlíně, kde vyrábějí motorky. A z těch takových jako exkluzivních bych jmenoval americké vojenské námořnictvo, US Navy, zaoceánské lodě AIDA, to jsou takové velké padníky pro 3000 lidí, které brázdí světová moře a oceány. A to si myslím, že je takový průřez. Možná doplním ještě pro představu třeba Pražské centrum Chodov nákupní, patří mezi naše dlouholeté klienty. Takže napříč jak Českou republikou, tak vlastně v zahraničí působíte takhle velmi expanzivně. Jak jsem zmiňoval, to zahraničí dneska tvoří už polovinu našeho obratu, postupně se to zvyšuje, protože Česká republika je přece jenom poměrně malý rybník, kde i ta konkurence nějakým způsobem existuje nebo funguje a my se zaměřujeme na zajímavé a velké projekty. To je věc, která nás baví a kterou dneska umíme nabízet, protože většina našich konkurentů nebo firm, které se zabývají něčím podobným, jsou spíš menšího typu, spíš třeba do 10 zaměstnanců, do 15. My dneska už máme více jak 40 zaměstnanců, takže jsme schopni nabízet projekty o velikosti, která vlastně už dneska neumožňuje našim konkurentům se toho účastnit vůbec těch projektů. Mm-hmm. Takže na to se snažíme zaměřit a to nám samozřejmě v zahraničí taky otvírá dveře. A
Aby si naši posluchači představili, jak velká tedy jste firma, můžete zmínit obrat svůj? Za rok 2021 jsme měli obrat 55 milionů českých korun. Dostaneme se teď trochu do minulosti. Jaká byla vaše podnikatelská cesta? Jak vnímáte to? Působíte tady nějakých 13 let, jak jste říkal. Tak jakým způsobem se ta cesta vyvíjela? Bylo to na začátku obtížné, nebo jste to vnímal jako nějaký proces? Obtížné to bylo, a nejenom na začátku. Přibližně třikrát jsme málem zkrachovali z různých důvodů. My jsme začali podnikat s tátou v roce 2009, kdy vlastně byla v největším rozpuku finanční krize, takže to byl možná nějaký zvláštní rok, kdy začít podnikat. Ale naštěstí já i táta jsme byli zaměstnanci našich firem tehdejších, respektive jsme byli zaměstnanci firem. Táta pracoval jako vrcholový manažer v korporátu, já jsem dělal na nižších pozicích i v jedné zahraniční firmě. Ale ukázalo se, my jsme pracovali v příbuzných oborech. My jsme se zabývali suchým ledem, zabývali jsme se průmyslovým čištěním, těmihle věcmi, takže k té vzduchotechnice jsme neměli až tak daleko. A souhrou okolností se stalo, že jsme se rozhodli, že zkusíme něco vlastního. Nějak jsme to začali rozvíjet a jednak jsme na cestě měli několik milníků, které nás posunuli o míle dopředu, ať už to byly zajímavé zakázky, zajímavé projekty, ke kterým jsme se dostali, ale zároveň jsme taky narazili na několik takových, ať už našich přešlapů, kdy jsme něco špatně plánovali, něco nám nevyšlo, nebo takových externích okolností, kdy jsme se chystali na nějaký projekt, oni nám ho chvilku před začátkem odřekli. Jednalo se o velice významný projekty, který by nás, s kterými jsme počítali v našem, ať už cashflow, nebo v dalších věcech, v dalším plánování, a nevyšlo to. Takže jsme to pak museli lepit z nějakých soukromých zdrojů a tak dále. Takže je to takové nahoru dolů, i když musím říct, že poslední 2-3 roky je to spíš nahoru než dolů. Mm-hmm. Nicméně jste zmínil, že tam byly nějaké kritické body, přemýšleli jste dokonce o tom, jestli neskončit. Co vám pomohlo v té době se zvednout? Bylo to nějaká jakoby vaše vůle vydržet? Určitě jo, protože Je to výhoda i nevýhoda rodinného podnikání. Všechny peníze, které máme, jsou z naší firmy v rodině, protože po pár letech, když brácha dostudoval, tak se vlastně taky zapojil do firmy. Dneska už tam pracuje i jedna z mojich sester, takže už jsme tam skoro celá rodina. A to znamená, že na jednu stranu to můžeme velice zajímavě rozvíjet, můžeme si věřit, můžeme vymýšlet věci, které třeba ve firmách, které nemají tyhle ty vazby, nejdou nebo jsou mnohem složitější. Na druhou stranu to taky znamená, že když se přestane dařit, tak se přestane dařit nám všem. A to samozřejmě hraje velkou roli a je to velké riziko, ale představa toho, že bychom museli propustit 10 nebo 15 lidí a jít si hledat práci někam jinam, já se nebojím toho, že bych nenašel práci. Přece jenom 10 let v zahraničním obchodu už je poměrně velká zkušenost a myslím si, že by se dalo něco najít. Na druhou stranu to není jenom o mně. Ať už celá naše rodina, i všichni naši zaměstnanci na to nějakým způsobem spoléhají. Takže vždycky se to povedlo nějakým způsobem, vždycky jsme našli nějakou cestu, nějaké úsporné programy v rámci firmy, přestali jsme investovat, prodali jsme část vybavení, propouštění bylo vždycky až na tom posledním místě, to jsme, pokud si dobře pamatuju, ani udělat nemuseli, vždycky se to nějak podařilo ukočírovat, ale byly tam 2 nebo 3 body v těch 13 letech, kdy jsme opravdu velice vážně přemýšleli o tom, co s náma bude. A co naopak považujete za úspěch? Vlastně toto je také úspěch, že se vám podařilo samozřejmě tyto překážky překonat a věřím, že to vás to spíš posílilo, jak to tak vnímám, ale co vnímáte obecně jako úspěch ve svém podnikání? Naší filozofií, a na tom jsme se shodli skoro hned na začátku, je vybudovat hezkou firmu. Naším cílem není mít 100, 200, 500 milionů obratu, naším cílem není zbohatnout, i když samozřejmě ty peníze s tím úzce souvisejí a člověk potřebuje peníze, aby se dneska ve světě přežil, ale chceme budovat firmu, která je hezká, bych řekl, to je možná abstraktní pojem. Chceme mít firmu, která se stará o svoje zaměstnance, ve kterých se ty zaměstnanci cítí jako doma,
chceme, aby zaměstnance práce bavila, aby jim to přinášelo něco jiného než jenom ty peníze, aby tam byl i nějaký pocit uspokojení, pocit dobře odvedené práce a aby to ty zaměstnanci věděli, pokud to dobrou práci odvedou. A zároveň se snažíme i s naším okolím komunikovat tak, aby to přinášelo všem něco. Takže podporujeme různý charitativní aktivity. My teď jsme se přestěhovali do nového sídla v nové obci, to je taková menší obec, asi 600-800 obyvatel, tak tam komunikujeme se starostou, komunikujeme ohledně výstavby vodovodu ve vesnici. Vesnice by chtěla založit školu, tak se snažíme jim pomoct i v těchto oblastech. Takže se snažíme být nejenom sami pro sebe, nejenom nahrabat co nejvíc zisku účetního a odjet na dovolenou na Maledivy, ale chceme, aby ta firma komunikovala s okolím, byla vrostlá do toho svého okolí a od zákazníků přes to okolí až po zaměstnance chceme, aby všem to něco přinášelo. Mm-hmm. Rozumím. Když se tedy vrátíme úplně na ten začátek, protože teď se bavíme o tom, co je teď, ale co byste řekl, že vás nainspiroval na tom začátku? Bylo tam něco, co vás opravdu inspirovalo, hnalo dopředu, kde jste se třeba poučil od ostatních? Na začátku to byla velká výzva. Já jsem nikdy předtím nepodnikal sám, nebo ani s někým, takže to bylo něco nového, hodně jsme se toho učili, i když táta teda měl už zkušenost s podnikáním, pro něj to nebylo úplně nová věc, což nám samozřejmě pomohlo v těch začátcích, že pro tátu to byla druhá firma, kterou takhle rozjížděl nebo zakládal, takže spoustu věcí on už věděl, jak má proběhnout, jak by se měla dělat, což nám samozřejmě tu cestu neuvěřitelně ulehčilo. To se nedá jako popřít a nebudu z nás dělat génie, že jsme to všechno vymysleli na koleně, ale určitě se objevovaly výzvy, objevovaly se věci, s kterými jsme si nevěděli rady, ale myslím si, že jako strašně důležitý je to, že jsme jako rodina vydrželi, že jsme, i když jsme se teda pohádali nesčetněkrát a často jako třeba mnohem víc, než se pohádají kolegové v práci, protože jsme prostě otec a syn, tak to prostě má úplně jinou dynamiku, ale nikdy to vlastně nepřerostlo do fáze, že bychom si nemohli věřit, že bychom nevěděli, že bychom se nemohli spolehnout na to, že se nepodvedeme, tak to řeknu. Co pro vás bylo impulzem pro zpracování podnikatelského plánu, respektive jak jste plán připravili? Rozdělil bych to asi na dvě části. První z nich je takový ten formální podnikatelský plán, opravdu formulář, který má 3 nebo 4 A4, je v tom spousta čísel a spousta tabulek. A to jsme samozřejmě zpracovávat museli, hlavně třeba pro banku a pro podobné instituce, když jsme si brali úvěr, ať už to bylo na nákup auta nebo nějaký provozní úvěr, to je jedno celkem, tak se pro tu banku musí zpracovat spousta údajů a musí se tam napsat, co chceme dělat, proč to chceme dělat a jak to chceme dělat a kolik na tom vyděláme peněz na konci, což je občas trošku věštění z křišťálový koule, ale k tomu se možná dostaneme zase dopodrobna víc později. Ale co vnímám jako důležitější, je ta druhá část, kdy podnikatelský plán vlastně, já jsem se před natáčením schválně díval, co by mělo být obsahem podnikatelského plánu a zjistil jsem, že to je vlastně naše kontinuální filozofie. Je to nějaké myšlenkové nastavení, kdy od začátku vlastně si dáváme dohromady údaje o tom, kdo je naším zákazníkem, jak ho chceme oslovit, kdo je naší konkurencí, kolik nás to bude stát, jaké jsou naše náklady, ať už měsíční nebo roční, kolik musíme investovat peněz, jak si na to vyděláme potom, nastavit nějaký cenotvorbu, tyhle ty všechny věci. A to jsou věci, kterými promýšlíme pravidelně. Od začátku, respektive já nedokážu říct, že přímo od března 2009 nebo od února, kdy jsme vznikli, ale od těch prvních měsíců a let to promýšlíme pravidelně, protože to vnímám jako hrozně důležitý, protože když to člověk neudělá, tak potom se mu to může úplně rozsypat pod rukama. Dá se tedy říct, že jste podnikatelský plán zpracovávali od začátku? Určitě jo, určitě. Jednak jsme k tomu, jak jsem říkal, byli nucený tou bankou nebo těmhle institucema a jednak jsme to dělali i pro sebe. Hmm.
Jak tedy probíhalo to zpracování? Řekl jste, že jste neměli šablonu, řekněme, jeli jste podle nějakého vlastního přesvědčení, podle toho, co jste vnímali jako důležité, ale už jste vlastně plánovali. Tak jakým způsobem to plánování vlastně probíhalo u vás? Já bych možná s dovolením teda nemluvil o tom úplným začátku, nejzačátkovatějším, protože se přiznám, že si na to úplně přesně nevzpomínám, ale navážu hned po 2-3 letech třeba existence firmy, kde jsme pořád ještě byli v začátcích, takže nebude to úplně ten první před založením IČA, ale vlastně od začátku jsme přemýšleli o tom, o těch věcech, které vlastně by měly být součástí toho podnikatelského plánu. Důležitý jsou samozřejmě finance. Zásadní bod, kolik to bude stát a kolik na tom vyděláme, protože bez toho to nejde udržet. Ale vlastně už během toho mě třeba, přiznám se, tyhle ty papírové věci moc jako nebavějí. Tyhle ty plánovací a prostě psát to a vymýšlet si něco a uvažovat nad tím, není to úplně můj šálek čaje, hlavně když mě to nebaví. Ale vlastně i když to člověk překoná, napíše to, tak mu vlastně dojdou některé věci, které nejsou úplně intuitivní. A teď uvedu spíš jako příklad. Když vím, že mám 2 zaměstnance, mám k tomu 1 auto a nějaké vybavení, tak dobře, tak náklad je na pořízení 1,5 milionu a bude mě to stát 200 tisíc měsíčně. Ale už mi nemusí dojít, že jsem zapomněl na to, že potřebuju platit nájem kanceláře, že si potřebuju koupit počítač, který k tomu potřebuju, že mě něco bude stát internet a že mě něco bude stát nový mobil, který si musím koupit k tomu. Což třeba nejsou velké částky, ale ve chvíli, kdy člověk začíná, tak každých 10 tisíc jako je znát v tom. A když si to člověk nenapíše na papír, tak mu to může utíct. A najednou pak bude koukat překvapeně, že mu to nevychází a že po 2 měsících začíná krachovat. Mm-hmm. Takže to je jedna taková ilustrace. Možná ještě jeden takový příklad, který mě napadá, je třeba konkurence. Protože já nebudu uvádět příklady z toho našeho oboru, protože ten je poměrně specifický, spíš zkusím něco takového obecnějšího. Když třeba budu chtít vyrábět bavlněný trička a rozhodnu se, že to je díra na trhu, nebo to uvidím, tak moje konkurence nejsou ostatní bavlněná trička. Moje konkurence jsou všechny trička a některé košile k tomu ještě. Je potřeba zase si to trošičku promyslet, trošičku možná i na ten papír napsat, aby to člověk viděl před sebou a došlo mu, aha, takže já nemůžu dělat svůj marketing založený jenom na tom, že jsem lepší než jiné bavlněné tričko, ale potom jsou trička s límečkem, potom jsou různě umělohmotná trička, prostě těch jako variant je celá řada, někdo radši nosí košile než trička, což je vlastně moje nepřímá konkurence, protože to jsou všechno zákazníci potenciální, s kterými já budu bojovat. Takže to jsou všechno věci, které když si člověk neuvědomí, tak potom mu to může opravdu se rozsypat a zjistí, že aha, děláme super trička, ale on, když se tam dá příměst nějakého lnu nebo nějaké umělotiny, tak to má jiné vlastnosti a porážejí nás na hlavu. Takže vlastně říkáte, že když se to dáte na papír, tak ty myšlenky se lépe uspořádají, doplníte se tam i a ty myšlenky, které vám třeba opravdu jenom tou hlavou běží, ale pokud jsou na papíře, tak jsou lépe uchopitelné. Přesně tak. Já toho spoustu třeba vymyslím v autě, když jezdím různě za zákazníkama nebo cestuju a je potřeba čas od času prostě ten papír, anebo jakoukoliv elektronickou formu, to je úplně jedno, na čem to bude, ale dát na to, protože pak to člověk vidí před sebou, může se k tomu vrátit večer nebo druhý den, kdy už zase ty myšlenky jsou v jiném stavu a doplňuje se to postupně. Člověk nevymyslí všechno na první dobrou. A když jste tedy plánovali hnedka na začátku nebo těch prvních letech podnikání, tak kde jste hledali informace? Nebo kde jste jako firma, vy a vaši kolegové, vaše rodina, a kde jste hledali informace? Vycházeli jste čistě ze svých zkušeností nebo z té otázky finanční a marketingové a tak dále někde hledali? Ze začátku to bylo hodně interní, protože my jsme se pouštili do podnikání, o kterém jsme tušili, že má nějaký smysl už to nebylo úplně na zelený louce a už jsme znali naši konkurenci, i když i tam nás některé věci později překvapily třeba, ale ze začátku jsme měli to portfolio poměrně malý, byli jsme malá firma, nová, začínající, takže jsme měli pár zákazníků, pár desítek, víc to nebylo, takže jsme tam jako se dokázali poměrně intuitivně zorientovat v tom prostředí. I ty finance byly velice intuitivní. Prostě jsme si museli na jednu stranu dát, kolik nás to stojí a na druhou stranu nám z toho automaticky vypadlo, kolik musíme vydělat, aby to fungovalo dlouhodobě.
Ale postupně se ukazuje, že některé ty věci, ať už se týče finančního řízení nebo i marketingu, tam jsme zjistili po pár letech relativně rychle, že spoustě věcí nerozumíme a nevíme, jak se chovají. Takže tam jsme si pak už nechávali poradit, ať už většinou od známých nějakých, protože každý jsme znali někoho, kdo se třeba věnuje buď těm financím nebo marketingu nebo dalším oblastem i technice. Takže jsme si nechávali poradit i od jiných lidí. Takže se ten váš plán jakoby měnil. To řeknu. Měnil se podle situace, měnil se podle toho, co jste se dozvídali, a co bylo potřeba pro tu firmu zrovna dělat. Takže to je velmi takový, jako je to flexibilní záležitost podle vás? Je to taková věc, na kterou musíte neustále myslet? Je to velice flexibilní. Myslím si, že to je jedna ze základních vlastností toho celého plánu, kde je potřeba zase najít jakoby nějakou rovnováhu trošičku, protože nedává smysl něco napsat a za měsíc to celý přepsat a překopat. To zase nejde úplně, to by člověk pak nic nenaplánoval. Na druhou stranu dělat podnikatelský plán a teď nevím, možná mě některý koučové a odborníci budou chtít zakopat do země, ale myslím si, že plánovat více jak na 2 roky nedává smysl vůbec. Možná jenom připomenu, my jsme v segmentu služeb. My fyzicky nabízíme zákazníkům nějakou službu, musíme mít lidi, kteří tu službu dělají. Nechci mluvit za výrobní podniky. Neumím vyrábět boty ani nic jiného, nevím, jak se tam plánuje, nevím, jak se to všechno dělá, ale v segmentu služeb pro nás dává smysl mít. My máme v podstatě 2 až 3 takový plány trošičku. Jeden máme takový vyloženě krátkodobý, 3 až 6 měsíců dopředu, kdy potřebujeme vědět, že ta firma šlape a plánujeme investice, plánujeme tyhle ty věci. Pak máme takový roční plán, kde dokážeme vnímat jednak rozjednaný zakázky, dokážeme vnímat, co chceme vyvíjet dlouhodobě, jestli chceme někam posouvat nový segmenty nebo nový produkty nebo něco takového. A potom máme nějaký takový 2letý výhled, kde je to spíš už o takovém výhledu, jako kam chceme jít. Už tam nemáme přesný čísla, protože ty už se těžko odhadujou a máme tam spíš takovou představu opravdu ohledně třeba expanze do zahraničí, ohledně dlouhodobého rozvoje, jestli chceme nový obchodníky nebo chceme novou technologii, nějakou drahou. Teď třeba jsme připravovali s jednou univerzitou poměrně velký projekt na vývoj jednoho zařízení, ten uvidíme, jestli teda dostaneme, ale pokud ho dostaneme, tak to bude 3letý projekt. Takže ty 2 až 3 roky je tam nějaký takový obecný výhled, aby nám to zase, aby jsme byli zakotvení v tom, jako co děláme, že my třeba se zabýváme teda čištěním vzduchotechniky a nechceme začít stavět průmyslové haly. To teď jako víme. Takže spíš v tom výhledu té firmy, jako kam chce jít ta firma. Já o vás vím, že jste strávil nějaký čas v Silicon Valley v Americe. Vy jste vlastně mluvil o bance, o potřebě zpracovávání podnikatelského plánu kvůli bance, tak co Silicon Valley? Vy jste tam taky potřebovali zpracovávat podnikatelský plán z nějakých důvodů? My jsme tam, nebo respektive já jsem tam absolvoval takový tréninkový program pro menší a začínající firmy, což byla jako fascinující zkušenost, úžasná, strávil jsem tam necelý 2 měsíce přibližně. Velice intenzivní práce, bylo to jako velice intenzivní 2 měsíce všeho možného. A my jsme tam nešli hledat investora, my jsme nešli hledat finance externí, byl to spíš trénink toho, jak tu firmu rozvíjet, jak vůbec se o firmu starat, jak růst správně. A Bylo to strašně zajímavé z mnoha ohledů. Co se týče teda našeho tématu, tak jedna z věcí, kterou mě tam donutili zpracovat, tak bylo vlastně, oni tomu říkají one pager, vlastně představení firmy na 1A4 a byly povinny ještě 2 obrázky k tomu, takže vlastně strašně málo textu, kdy to byl vlastně ne přímo podnikatelský plán, tam některé témata se neřešily, jako třeba finance, tam nešlo jít do hloubky úplně, ale vlastně oni po mně chtěli, abych dokázal tu firmu v 1A4 představit potenciálním zajímavým partnerům, klientům a podobně. A to byla velká výzva, kdy tam se ladilo každý slovíčko, protože každý slovo bylo navíc. Plus bylo vlastně hrozně zajímavé to dělat v cizím jazyce. Že my jsme samozřejmě česká firma, já teda anglicky mluvím plynule,
To problém není, ale vlastně když člověk přepne do jiného jazyka, tak ty slova některý dostávají jiný význam, člověk je musí nově definovat významy těch slov a i v diskuzi s těma potom s těma lektorama nebo s těma koučema vlastně vyplývaly strašně zajímavé souvislosti na povrch, kdy jsem se učil o té naší firmě, učil jsem se o tom, co vlastně děláme a byl jsem donucený to definovat nově. A člověku to zase otevře nový jako perspektivy. Člověk se na to může podívat trošku jinak a zjistí, že některé věci třeba nejsou až tak důležitý, naopak některé jsou. A to, co si člověk myslel, že je jako velká konkurenční výhoda, tak najednou v tom Silicon Valley se ukázalo, že to je vlastně poměrně běžná věc, která nikoho moc nepřekvapí, takže si to člověk musí předefinovat potom. Když jste zpracovávali plán nebo jste se zamýšleli nad plánováním vašeho biznesu, tak vnímal jste, že už vám to přináší nějaké výhody, nějaký prospěch z toho, že plánujete už v tom samotném podnikání? No, člověk minimálně může trošičku zjistit, kudy cesta nevede. Protože stalo se nám, já to asi nebudu aplikovat na celou firmu, protože máme těch jakoby segmentů nebo produktů několik, ale ve chvíli, kdy se zamýšlíme nad nějakým tím buď segmentem nebo produktem, tak a chceme to nějak posunout, nějak rozvíjet, už to třeba stagnuje, nevíme, co s tím přesně, tak je strašně zajímavý o tom opravdu udělat si brainstorming, sednout si na hodinu, na dvě, na tři, na čtyři, záleží, nebo na více částí to rozdělit a opravdu přemýšlet o tom, kolik nás stojí, jestli se nám to vyplácí, jestli konkurence nebo podmínky na trhu se nemění. Je to takový dynamický proces, který dokáže člověku hrozně jako otevřít oči v tom, že zjistí věci, které vlastně v tom dennodenním takovým rytmu, v chaosu každého dne, kdy zvoní telefony a řeší se e-maily a firmě se třeba i daří. Není to o tom, že by se něco řešilo zásadního, ale vlastně to člověk nevidí a je potřeba z toho jednou za čas, u nás to je tak jednou až dvakrát za rok, vystoupit a podívat se na tu firmu zvenku. Podívat se na to, co nám tvoří největší zisk, kde zase třeba nám ulítají náklady někam dopryč, kam by neměli, kde třeba trávíme příliš mnoho času na věcech, které za to nestojí nakonec. Takže tyhle ty věci opravdu si myslím, že bez toho plánování vlastně se neukážou. Člověk je nedokáže vidět a když je vidí, tak už může být pozdě. Takže výhodu tady vnímám, co říkáte, že máte takový nadhled nad těmi věcmi, co se tam vlastně děje, tím, že plánujete, tak zjistíte, co se vlastně ve vaší firmě děje. A je potřeba se občas zastavit a promyslet to nějakým způsobem víc do hloubky. Přesně tak, určitě nadhled, určitě vůbec, já si myslím, že to je strašně klíčová věc celého plánování, protože bez toho se ta firma může do dvou let úplně rozpadnout. Protože nebude vydělávat, budou utíkat náklady, budou utíkat lidi, budou sedít věci, které člověk nechce, aby se děli. Ale já to znám jakoby z té pozice člověka, který dělá skoro všechno v té firmě, musí mít přehled o strašně moc věcech, protože na to nemáme speciální právní a finanční oddělení a další věci jako korporáty. A je velice jednoduchý, já jsem si to zrovna nedávno jsem si to uvědomil, velice jednoduchý sklouznout do toho dennodenního jakoby provozu, který je zajímavý, chaotický, naplňující do jistý míry. Člověk má pocit, že ta práce za ním zůstává, vidí ty faktury, vidí to cash flow, jak běží. Ale nám se to stalo jednou. Nám se to stalo jednou, už je to teda delší dobu, už je to několik let, kdy se to cash flow najednou zastavilo. A najednou my jsme si na konci, nevím, dubna, května řekli, a my v červnu nemáme co dělat. A my nemáme nasmlouvaný zakázky. A jak se to stalo? Kdo za to může. A bylo to, neříkám jako výhradně, ale bylo to do jistý míry tím, že my jsme už půl roku neměli čas se zabývat jakoby tím nadhledem, tím zamyslet se, který klienti jsou ty zajímaví, kam chceme jít, jestli ty produkty nebo ty investice dávají smysl. A byl to jeden z faktorů, který nás dovedl do toho bodu, že najednou bylo ticho. A to je jako strašně špatný pocit. Určitě, takže bez plánování říkáte, že vlastně se opravdu může stát, že najednou nemáte kontrolu nad tím, vlastně nad těmi zakázkami, vlastně nad tím, kdo je ten důležitý zákazník pro vás a kdo vám může přinášet peníze. Přesně tak. Uvědomit si, že možná ještě uvedu jeden příklad, jestli můžu, jestli máme chviličku času.
my třeba víme, a to je, myslím si, poměrně obecná věc, že nám nejvíc peněz přináší velký projekty, protože tam samozřejmě ty zisky jsou sice procentuálně třeba podobný, ale úplně v jiných řádech. Takže já, když mám zákazku za 3 nebo 4 miliony, tak je to pro mě mnohem zajímavější, než mít 30 zakázek za 100 tisíc. A nám se, tohle je taky věc, která se nám stala nedávno, že vlastně jsme měli měsíc naplněný úplně stoprocentně. Všechny naše posádky byly v terénu, všichni měli co dělat, všichni se pohybovali, všichni jako fakturovalo se, spousta faktur chodilo, nebo jsme posílali spoustu faktur. A najednou jsme na konci měsíce zjistili, že máme hrozně malý obrat, ten měsíční. A tak jsme říkali, aha, tak a ono to bylo tím, že my jsme měli asi 25 nebo 30 zakázek, ale všechny byly třeba za 50 tisíc nebo za 70 tisíc, což je v tom našem oboru jakoby třeba menší objem zakázky. A vlastně neměli jsme žádnou, která by přesahovala 500 000. A to nás doběhlo, protože ty náklady v těch menších zakázkách jsou vlastně úplně jiný poměrově a my jsme najednou ty kluky nedokázali uživit. Takže to je třeba taky věc, kterou se snažíme dávat na ní pozor, abychom plánovali ty velké projekty. Abychom je nenechávali na nějaké jedno období jenom, ale aby byly rozprostření v tom roce třeba, protože to nám zabezpečuje zase to, že máme dostatek peněz na provoz. A co pro vás osobně, když vás takhle poslouchám, tak opravdu to plánování vám přineslo schopnost udržet tu firmu v kondici, schopnost rozvíjet ji dál. Máte pocit, že i vás osobně to nějak obohatilo? Plánování, vlastně to vlastní firma, to, že máte tu možnost věci ovlivňovat, kontrolovat, tak je to i pro vás osobně nějaký rozvoj, posun? Tam je otázka, jestli bylo dřív vejce nebo slepice. Jestli jsem se naučil plánovat tím, že mám firmu, anebo jsem uměl plánovat a aplikoval jsem to ve firmě. To neumím úplně říct. Co jsem se možná naučil, a ne, že bych to aplikoval každý den, ale čas od času se to hodí, rozmyslet si a promyslet si i věci, které mě nebaví, které se mi nechtějí promýšlet a které jako mě opravdu lezou na nervy, protože já nejsem dobrý na detailní finanční řízení. Na to naštěstí mám člověka, který to umí. Mě baví řešit obecný cashflow, velký cashflow, takový to celkový, ale zabořit se do těch nákladů, zabořit se do těch investic do hloubky, na to si naštěstí nechávám zpracovat. Ale musel jsem to taky dělat a možná mě to naučilo trošku disciplíně. Uh-huh. A když jsme u této otázky, tak mě úplně to přivádí ještě na další část. Jestli bylo v tom plánu něco, co jste si řekli, my to řešit nebudeme to řešit a pak vás to třeba případně i doběhlo. Přiznám se, že si nevybavím úplně asi konkrétní nějakou situaci. Je pravda, že poslední dobou třeba poměrně míň řešíme konkurenci, protože jsme hlavně v těch našich segmentech tu konkurenci předběhli, řeknu, o dva až tři kroky dopředu, takže se nemusíme tou konkurencí příliš zabývat, což je strašně příjemný. Já se snažím konkurenci teda sledovat dlouhodobě, ale není to nějaký přímý souboj, takže to nám trošku ulevuje v tom plánování a v těch přípravách. Nicméně, když jste byli na začátku firmy nebo v těch prvních letech, tak jste asi konkurenci řešili. A jestli ten plán vám tedy pomohl se v tomhle posunout a pomohl vám tu konkurenci řešit? Nechci utíkat z otázky, řeknu, že my se snažíme konkurenci obecně moc neřešit. Snažíme se obecně jít nějakou svou vlastní cestou, tak jak to nám to dává náš rozum a naše přemýšlení. Ale samozřejmě v těch začátcích jsme se tomu museli věnovat, snažili jsme se mapovat nějaký cenový hladiny, cenotvorbu, aby jsme to nastavili správně vzhledem k té konkurenci, protože my jsme nebyli první firma, která se začala tímhletím oborem zabývat, byly tady už jiný firmy. Takže ze začátku jsme museli trošičku ať už testovat trh, že jsme zkusili dát nějakou cenu a čekali jsme, jestli to vyjde nebo ne. A nebo se nám samozřejmě pak podařilo přes různý kontakty třeba u zákazníků nebo někde jinde trošku získat pocit, kde ta konkurence se cenově pohybuje a tomu se přizpůsobovat s tím, že to jde v ruku v ruce a to si myslím, že je důležitý. Samozřejmě my nesoutěžíme cenou. Člověk musí dodržovat nějakou cenovou hladinu, která dává smysl, nemůže být úplně prostě pětinásobně nebo desetinásobně dražší, aspoň v tom našem oboru, zase nechci mluvit za jiný obory, ale zároveň
jsme nikdy nešli jako cenovou válkou. Nikdy jsme nešli tím způsobem, že bychom začali podrážet ceny, snižovat zisky, snižovat marže, protože to by nás všechny dostalo, doběhlo, trvalo by to rok, dva a všichni by jsme měli velký problémy. V jakém smyslu? Třeba by to trošku podkopalo vnímání kvality vaší služby? Třeba? My bychom se museli dívat potom na úsporu nákladů mnohem výrazněji a hlavně jakoby my jsme tu službu naši postavili na tom, že nejsme levná firma. To je naše filozofie od začátku. My odvádíme špičkovou kvalitu se špičkovou technologií a špičkovýma lidma, ale to něco stojí. Člověk může mít něco, že jo, rychle, draze a kvalitně, ale nejdou většinou všechny tři věci najednou. Teď jsem to řekl možná nepřesně, ale prostě ty tři věci tam hrajou a nejde to všechno, takže my nejsme levná firma. Na druhou stranu, i v tomhletom ohledu to znamená, že my nemůžeme být přepálení desetinásobně. To by prostě nefungovalo. Takže je potřeba najít nějakou rovnováhu mezi tou kvalitou, rychlostí a cenou té služby. Víte, že jste hledali rovnováhu, jak vnímali zaměstnanci vaši, to, že to vaše plánování, jo? To vaše směřování, protože vy jste mluvil o tom, že máte už dneska desítky zaměstnanců, tak podílejí se i oni nějakým způsobem na plánování, nebo jak vnímají to, že plánujete? My jsme před několika lety, když nás začalo být víc než nějakých 10-15, protože do té doby to byla taková opravdu rodina. To jsme všichni všechno tak nějak věděli a všichni všechno tak nějak tušili. Ale teď už je nás více jak 40, tak už zdaleka to nejde řešit tímhle způsobem. Tak my ty naše zaměstnance, kteří jsou v těch vyšších pozicích, jedná se přibližně o 10 lidí, tak my jim velice otevřeně zapojujeme do toho plánování. Oni znají čísla, znají obraty, znají zisky, znají investice, spoustu těchto věcí oni vědí a vědí, co připravujeme nebo co bychom chtěli připravovat a my je do toho pouštíme. Můžou do toho mluvit, můžou dávat podněty, můžou říkat, tohle se mi nezdá, to mně přijde jako nesmysl a můžeme o tom mluvit a myslím si, že to celou tu firmu posouvá hrozně moc dopředu. Protože najednou to není o tom, že já s tátou a s bráchou se na něčem dohodneme, i když jsou věci, na kterých se musíme domluvit samostatně, ale co se týče plánování vývoje firmy, tak do toho zapojujeme tu širší vedení, říkám nějakých 10-12 lidí, takže skoro třetina firmy. Do toho velice podrobně vidí a můžou se aktivně účastnit toho plánování a já to vidím, zase se nám to vrací ze dvou stran pozitivně, jednak oni jsou mnohem víc loajální a víc oceňujou, že mají vliv na to, co se v té firmě děje, že nejsou jenom figurky na šachovnici a z druhé strany my máme šanci potom vychytat spoustu věcí, které nás třeba nenapadnou, protože já třeba v tom terénu nejsem až tak často, některé věci nemusím vidět správně a tyhle ty kluci mi to z toho terénu dají tu informaci. Co konkrétně se povedlo díky tomu, že plánujete nebo máte podnikatelský plán, můžeme říct? Myslím si, že se nám povedlo otevřít některé segmenty trhu správně. Věděli jsme, do čeho trošku jdeme, měli jsme to rozmyšlený, nebylo to úplně náhodný, zkusme tohle, zkusme tamhle to, protože pak se člověk může dostat snadno do spirály, že tak koupíme tohle zařízení za 30 tisíc a tohle to za 100 tisíc a pak se ukáže, no ono vlastně není potřeba úplně, tak co s ním teď uděláme, jak se ho zbavíme, vznikají náklady, vznikají investice a je to vlastně zbytečný potom úplně, takže když to člověk trošičku si připraví, rozmyslí si, jakým způsobem do toho chce vstoupit, s jakou technologií, s jakýma lidma, s jakýma autama, jakým způsobem vlastně, jak ty lidi oslovit, taky jsme řešili, jestli mají smysl článek v časopisu, nebo reklama banerová na internetu, nebo co vlastně bude fungovat pro tu cílovku, ale to znamená, že já nejdřív tu cílovku musím znát, já musím vědět, ke komu mluvím, anebo ke komu chci mluvit, abych dokázal připravit tyhle ty nástroje potom. Takže říkáte opravdu nejdřív poznat, kde se pohybuju, na jakém trhu, co můžu nabídnout, vlastně co umím já a potom teprve tu službu můžu dělat kvalitně. Přesně tak. A mezi tím ještě taky zjistit, jestli to vůbec někdo chce, tu službu. Uh-huh. Uh-huh.
Pokud se budeme bavit o předvídatelnosti, ta je velmi důležitá v podnikání. Vy jste sice říkal, že plánujete na 2 roky dopředu, což naprosto chápu, asi delší horizont je zvlášť v nějakých dynamických dobách jako vlastně úplně jako nemyslitelný. Nicméně asi díky plánu můžete lépe předvídat možná nějaký budoucí vývoj, nějaký způsob nebo budoucí vývoj své firmy. My můžeme předvídat vývoj naší firmy. My nemůžeme samozřejmě předvídat vývoj trhu. To je věc, která hlavně v dnešní době covidu, války a já nevím čeho všeho dalšího je jako strašně dynamická, chaotická, cokoliv jako předvídat moc jako nejde. Ale člověk může být díky tomu plánu připravený na nějaké varianty. Může mít odhad, zase když se něco nepovede, tak se můžu vrátit k tomu plánu a říct, aha, dobře, tak tohle se nepovedlo, tohle víme, že nefungovalo, tak zkusme něco jiného. A právě takové ty externí vlivy, které ovlivnit nemůžete, tak může plán nějakým způsobem vás lépe ukotvit, když se právě dějou nějaké ekonomické, politické krize, tak jak vás může ten plán zachránit, možná řekněme? Tam si úplně nejsem jistý, jestli mě zachránit může, protože takový příklad, který si myslím, že je takový trošku nadčasový, je třeba covid, kdy najednou se ze dne na den nebo z týdne na týden šlo to velice rychle, změnilo úplně všechno. Změnily se možnosti cestování, změnily se možnosti toho, jak firmy vlastně vyrábějí, jak běží průmysl nebo funguje. Obchodní centra se zavřely z ničeho nic. To jsou věci, které člověk jako těžko naplánuje. A i pro nás to bylo těžký období, protože jsme samozřejmě měli nějaký výhled půlroční, roční, někam jsme jako chtěli se dostat. A to bylo třeba období, kdy my jsme, abych to uvedl na nějakém konkrétním příkladu, poměrně úspěšně začali rozvíjet spolupráci s tou firmou, která provozuje zaoceánské lodě. A viděli jsme světlou budoucnost, už jsme začali pracovat na dlouhodobých kontraktech nějakých, který by nám zajistili prostě nějaké množství obratu ročního a podobně. A protože přišel covid, tak tyhle ty lodě ze dne na den zastavily. Úplně, šly úplně na nulu. Ty lodě vlastně 2 roky stály v přístavech nebo prostě někde na moři a nebyla tam ani koruna. A to samozřejmě ve chvíli, kdy člověk plánuje nějaký, řeknu třeba 10% obratu v tomhle oboru, v tomhle segmentu a najednou je to na nule a člověk neví ani, jestli to bude trvat půl roku, rok, 2 roky, co se bude dít, tak mu to udělá díru do toho plánu, strašnou. Takže je potřeba potom to znova promyslet, znova vymýšlet a v té době se plánovalo strašně těžce. My jsme v tu dobu plánovali prostě v řádu týdnů až měsíců. Žádný výhledy se nedělali, protože to nedávalo smysl žádný, nikdo nevěděl, co se bude dít. Nicméně ilustrace toho, že vlastně ten jeden segment vlastně šel ze zajímavých čísel na úplnou nulu, je věc, na kterou si člověk, myslím si, ani jako nepřipraví a nezachrání ho jako sebe lepší plán, protože kdyby to šlo o 30% dolů, tak se řekne, tak jo, tak tady máme výkyv, tak ho vykrajeme od někud jinud, něco vymyslíme, ale jako z x procent na nulu je strašný zásek. Takže ani třeba rezerva nepomůže. Samozřejmě rezervy jsme využili všechny, které byly. Vždycky jsou nějaké rezervy, vždycky se dá uspořit na nákladech, dá se uspořit na spoustě věcech, takže my jsme spořili velice, velice intenzivně, jsme snižovali náklady, naštěstí jsme nemuseli během covidu nikoho propustit, což byl malý zázrak. Ale docházelo tam taky k dohodám se zaměstnancema o neplacených volnech, o podobných věcech, protože se šetřilo opravdu každých 10 tisíc, bylo strašně znát. No jaké tedy vidíte nevýhody, když plán chybí? Spousta těch nevýhod. Člověk, já si myslím, že bez toho nějakého nadhledu a bez plánování člověk nemůže mít kontrolu nad firmou. Pokud je člověk živnostník, tak si myslím, že to možná není až takový rozdíl, protože sám pro sebe má ovšem velice dobrý přehled, může si plánovat ať už na měsíc nebo na půl roku sám, nemusí ho to stát moc času ani peněz, ale ve chvíli, kdy člověk se stará o nějaký lidi, má zodpovědnost, ať už to je 10, 20, 50 zaměstnanců, který mají svoje rodiny a který spolíhají těma příjmama na toho zaměstnavatele nějakým způsobem, tak si jako majitel nemůžu dovolit prostě na to kašlat a žít ze dne na den, jak se říká, protože kdybych to bylo na mě, tak to třeba nějak zvládnu. Mám nějaký třeba úspory, já nevím, prostě člověk vždycky něco vymyslí, refinancuji hypotéku, prodám dům nebo já nevím, něco takového. Ale není to jenom o mě. A v tu chvíli, když má člověk zodpovědnost za ty ostatní lidi, tak
tak už jenom to vlastně mě svazuje v tom, že musím vědět, co bude za půl roku, aspoň trošku, musím to mít vymyšlený, musím to mít naplánovaný. A ruku v ruce s tím chaosem, který s tím přichází, protože 50 milionů obratu jsou prostě stovky faktur, stovky dokladů, obrovský investice do majetku, kazejí se auta, kazejí se technologie, lidi odcházejí, přicházejí, jsou nemocní, chtějí dovolenou, prostě těch pohyblivých částí je tam tak obrovské množství, že jednak jsem teda jako extrémně rád, že na to nejsem sám, protože to by nešlo jako v žádném případě zvládnout, ale zároveň nám strašně pomáhá to, že máme výhled na 3 měsíce, máme výhled na půl roku, máme výhled na 2 roky. Tušíme, kam jdeme, co děláme a proč to děláme. A můžeme se rozhodnout, jestli to teda platí, protože ono je to dynamický plán, není to něco, kdybychom to napsali na papír a 2 roky se podle toho museli řídit, tak taky možná zkrachujeme, protože se děje spousta věcí, které neovlivníme, ale ten přehled je nutný. A doporučil byste tedy ten plán hned na začátku, nebo si myslíte, že vás opravdu to podnikání tak formovalo, že jste byli schopni třeba až po 2-3 letech nějakým způsobem plánovat opravdu efektivně? Myslím si, že je důležitý oboje. Myslím si, že i na tom začátku je to hrozně důležitý. Já jsem si to zkoušel před pár lety, jsem uvažoval o nějakém takovém startupu, že bychom s kamarádama rozjeli něco jako bokem. Nakonec toho teda nic nebylo, ale to nevadí. Ale vlastně už tehdy jsem si říkal, že vlastně je potřeba si promyslet, co je to ten produkt, co má umět, čím je zajímavý, koho to bude zajímat. A důležitá otázka, bude to vůbec někoho zajímat? To byla taková nějaká aplikace pro mobilní telefony a vlastně v tom je jednak teda obrovské konkurenční prostředí. Těch aplikací na telefon jsou tisíce a desítky tisíc a člověk občas má pocit, jakože vymyslel něco, to nikdo nemá, to nikdo neumí a to by všichni chtěli, to by všichni měli používat. A zjistí, že jednak teda už 8 takových aplikací je a jednak, že vlastně moc lidí jako v tom nevidí smysl. Ale tohle je potřeba si říct předtím, než do toho začnu cpát nějaký velký peníze, nebo jakýkoliv peníze vlastně. Takže i tohleto pojmenování a s tím souvisí potom ty další body toho plánu. Konkurence, marketing, komu to budu ukazovat, jestli jako moje cílovka, dobře, je to svobodná matka, nebo to je otec od rodiny, nebo to je teenager, nebo kdo vlastně by měl používat. Ať už to je bota, nebo to je tričko, nebo to je aplikace v telefonu, to je úplně jedno. Nebo to je nějaká služba, prostě budu holič, tak koho budu stříhat? Chci spíš barvit vlasy, nebo chci prostě spíš stříhat, chci dělat spíš mužský nebo ženský. Jo, těchto témat v každém tom podnikání je jako celá řada. A když si to člověk dopředu nerozmyslí, tak do toho skočí do nějakého hlubokého bazénu a teď zjišťuje, jako jestli vůbec umí plavat. A pokud jde o ty příležitosti, které byste tady zmiňoval, nějakou zahraniční zkušenost, která vám tady, nebo příležitost, která se vám tady ukázala skrz ty lodě, to je velmi zajímavá věc, se k tomu ještě možná dostaneme. Nicméně myslíte si, že tím plánováním, těm příležitostem chodíte naproti, nebo to je jako čistě náhodná záležitost? Myslím si, že tomu chodíme naproti tím, že jsme připraveni na nové výzvy, když to řeknu jako pateticky, ale myslím si, že jako co nás posunuje dopředu, je nemít strach zbytečný. Je potřeba mít respekt, je potřeba opravdu být do jistý míry opatrný a zodpovědný. Na druhou stranu, my kdybychom se báli a byli bychom taková jako česká vesnická firma, tak se k spoustě projektů vůbec nedostaneme. A nevím, jestli máme čas teď na jeden příklad ještě. To bylo v začátcích, kdy jsme byli malenká firma 2 roky, to bylo 2011, tuším, kdy jsme měli asi 6 zaměstnanců, včetně mě. Opravdu jsme dělali takový jako restaurace a takový český jako drobnosti nějaký a nějakým způsobem se k nám dostala příležitost se účastnit tendru na čištění americký vojenský lodě US Navy v Chorvatsku. Obrovský projekt, já jsem nikdy předtím v životě nebyl ani na trajektu, takže jsem netušil, co je to taková loď a jak vlastně funguje. Natož pak, abych tušil, co to je vzduchotechnika na lodi, protože to je zase systém sám pro sebe. Takže jsme tam jeli na nějaké jednání, oni po nás něco chtěli, bylo to obrovský projekt za několik milionů korun, v podstatě ve výši našeho ročního obratu téměř. A tak jsme to 14 dní nějak řešili, já jsem byl 3x v Chorvatsku kvůli tomu. A nakonec jsme se dohodli, nakonec oni teda řekli, že s náma do toho jdou.
A my jsme tam poslali těch našich 4 zaměstnance plus další asi 4 brigádníky, který jsme narychlo někde sehnali, koupili jsme kvůli tomu nějaký vybavení, který jsme neměli. A já jsem tam s těma klukama 3 týdny bydlel, nebo měsíc, a ono se to povedlo, ono to bylo skvělý, my jsme měli skvělý peníze, skvělou zkušenost, otevřelo nám to nový segment, úplně jsme najednou měli nový obzory před sebou, ale já nevím, jestli bych to znova udělal, protože to byl úplný hazard, byl kaskadérský kousek, který kdyby nevyšel, tak by se vůbec nikdo nemohl divit, protože opravdu my jsme nevěděli, do čeho jdeme. Ale nebáli jsme se. Každopádně v podnikání odvážným štěstí přeje, on to platí určitě také. Rozhodně. Jak důležité je podle vás sledovat vývoj podnikatelského plánu, jakým způsobem plánujete v průběhu doby? Zase bych to rozdělil na dvě části. Jedna věc je, že plánujeme, když chceme vstoupit do nějakého nového segmentu nebo oslovit nějakou novou cílovou skupinu nebo nový produkt vymýšlíme nebo něco takového. Ve smyslu produkt, já tomu říkám produkt, je to služba zase. Ale v tu chvíli je potřeba nějaké plánování udělat. Jak jsme se už bavili, je potřeba si vymyslet, kdo je cílová skupina, jak ji chci oslovit, kolik mě bude stát investice do nového vybavení, kolik lidí to bude dělat nebo může dělat. A tak dále, kolik očekávám, že mě z toho přijde obratu, protože některý segment může být strašně zajímavý na pohled, ale zjistím, že mě to nevydělá ani samo na sebe. Takže to nemá smysl potom to vůbec dělat. Takže to je jedna část toho plánování a druhá je taková ten celkový plán firemní, který je na jednu stranu strašně důležitý, musí existovat a na druhou stranu nesmí být rigidní, nesmí být nepřekročitelný. Protože já, když něco naplánuju na 3 roky, tak mě se to za ty 3 roky 5x změní a já musím být připravený na to ty změny implementovat nějakým způsobem. Protože to jsou změny, které často ani nevycházejí ode mě, to jsou situace na trhu, to jsou nějaké příležitosti, které se objeví, noví klienti, kteří se můžou objevit, o kterých jsem nevěděl, že existují. Takže je potřeba to udržovat v nějaké rovnováze trošičku. Na začátku teda naplánovat něco, rozhodně jo, protože je to důležitý pro to rozhodnutí, jestli něco dělat vůbec. To je první bod. A druhý, když něco naplánuju na 3 roky, tak minimálně jednou za rok se to musí překopat. Ale tím, že už mám na čem stavět, tak už to nemusím tvořit od začátku. Už mě to nepřekvapí. Už jenom řeknu, aha, tady mi vzrostly náklady na tohle, nebo se objevila nová konkurence, musíme se tomu přizpůsobit. Ale už mám s čím pracovat, už nejsem překvapený. Mm-hmm. Já chápu, že říkáte, že pokud se objeví nějaká potřeba, tak přeplánujete nebo revidujete, monitorujete vůbec ten váš plán. Ale vnímáte, že by bylo potřeba se na ten plán dívat prostě průběžně? Vy jste tady naznačoval, že jednou, dvakrát za rok opravdu jakoby si uděláte takový odstup. Mm-hmm. Je to to, co je taky velmi důležitý, že nejenom teda, když se objeví nějaká potřeba, ale prostě jednou za čas obecně podívat se na to, co mám? Jo, já se snažím, neříkám, že se mi to daří úplně, ale snažím se na to dívat přibližně jednou za rok, na všechny ty segmenty, na všechny ty plány nebo na ten jeden velký plán. Jak jsem zmiňoval úplně na začátku, pro nás to nejsou nějaký 4A4, které by ležely v šuplíku, pro nás to je takový jako dynamický organismus, bych řekl. Protože o tom mluvíme, máme to nějak, spousta těch věcí je na papíře, ale není to ucelený dokument, ale snažím se aspoň jednou za rok se na to podívat trošku z vejšky a říct si, jestli to pořád ještě dává smysl, jestli to pořád ještě je pravda. Mm-hmm. A uvažoval jste i o nějakých nástrojích, protože jsou možnosti, jakým způsobem monitorovat, nebo stačí vám třeba Excel, Word, něco takového, kam pokud to dáte už na ten papír, tak to dáte opravdu nějakých tradičních, jako tradiční metody používáte, nebo je třeba nějaké aplikace a tak? Tradiční. Hmm. Já přiznám se, že ani nevím, že existují aplikace na podnikatelský plán. Jsou vlastně určitě různé možnosti, spíš jde o to, jestli používáte něco sofistikovanějšího, nebo vám stačí opravdu ten papír, že tak řeknu. V podstatě papír s tím, že teda ono většinou už to dneska není papírový, ale jsou to, jednak to jsou nějaký výkazy třeba z účetních programů nebo prostě nějaké statistiky, které se vyjedou a vedle toho jsou nějaké Excely, Wordy, kde to je nějakým způsobem popsaný a shrnutý. Mm-hmm. A při plánování dáváte si něco speciálně, na něco speciálně pozor, něco, co opravdu jakoby, si říkáte tady pozor, tady musím průběžně koukat,
jestli se to daří, kromě samozřejmě z nějakých finanční záležitostí, ale obecně jakoby tady v rámci plánování na něco, co si dáváte opravdu pozor. Dáváme si pozor na technologie a na kvalitu, protože to je věc, která nás jednak baví hrozně moc. Vývoj nových věcí, vylepšování starších věcí, zrychlování, zvyšování efektivity, protože biznis ve službách je hrozně náročný na lidskou sílu. To je obrovský náklad, většina našich nákladů jde do lidí a proto my chceme zvyšovat produktivitu permanentně. Takže a není to o tom, že snížíme počet lidí na zakázce, aby jsme je udrželi, to není náš přístup úplně, ale snažíme se vymýšlet nové technologie, zrychlit přípravu, zrychlit zapojování věcí, zrychlit vůbec ten proces toho čištění. Všechny ty kroky se snažíme zlepšovat, aby jsme dosáhli jednak vyšší kvality, protože pořád víme o oblastech, kde pokulháváme nějakým způsobem, je to technologicky velice náročný, a jednak ta produktivita nám přináší potom ty peníze. A my chceme, aby, jak jsem říkal, ty naši zaměstnanci se cítili dobře a budou se cítit dobře, když nebudou muset dělat 11 hodin denně, když nebudou muset dělat 6 dní v týdnu, ale 5 nebo 4, když budou mít možnost dělat jenom těch 8 nebo 9 hodin, jako je standard. Ne vždycky se to podaří, ne vždycky to je možný úplně, protože jsou výjimky, kdy se musí něco dodělat a podobně, ale snažíme se jít tímhletím směrem, abychom zvyšovali produktivitu a tím vlastně vytvářeli nějaký prostředí, v kterém se dá dlouhodobě vydržet. A pokud ty věci plánujete jinak nebo přeplánováváte, revidujete, komunikujete se zaměstnanci ty změny a jsou přijímány dobře? Někdy jsou přijímány s rozpaky, ale je to spíš o tom, že celé firmě jako všem těm 40 zaměstnancům prezentujeme spíš už potom nějaký teda výsledky toho našeho plánu nebo toho, co jsme vymysleli, ale jak jsem říkal, máme tu užší skupinu těch lidí, kteří do toho velice intenzivně vstupují v tom průběhu, a to si myslím, že pak oni totiž jsou v tom terénu i s těma ostatníma zaměstnancema a oni si to pak řeknou už navzájem zase, a když si někdo stěžuje, tak už i ten tým lídr, který je na té zakázce, může říct, hele, ale ono to tak není, my jsme o tom teď mluvili a tohle se bude měnit. A může už těm lidem v tom terénu, už to nemusím dělat já, ale oni už si to řeknou mezi sebou. Mm-hmm. Takže říkáte, že vlastně je dobré, když se to opravdu rozprostře do těch jednotlivých vrstev managementu té firmy, že je dobré, když to komunikuje. Když ten člověk má blízko k tomu zaměstnanci, jsou nějakým způsobem spolupracují spolu, dostávají ty informace z vrchu a postupně se to dostává vlastně do těch úrovní nižších. Určitě jo, protože já samozřejmě s těma technikama našima mám velice formální vztahy. My si sice třeba tykáme, ale prostě neznáme se navzájem moc, netrávíme spolu moc času a já jsem jejich šéf. Oni to vnímají, oni mě spoustu věcí neřeknou a když já něco řeknu, tak oni si to často přeložejí jako od šéfa. Takže je to úplně jiný způsob komunikace, než když jsou ty kluci v té partě a navzájem si to ty informace vyměnějí. Funguje to úplně jinak. Zároveň ale potřeba tam asi zabránit tomu, aby vrém nevznikaly dezinformace. Z toho plánování vznikají nějaké další návazné kroky. Tak jak to komunikovat tak, aby se k tomu poslednímu zaměstnanci, že to tak řeknu ošklivě, ale nemyslím to tak aby se k němu dostala ta informace správně? To je dobrá otázka. Takhle, dezinformace se vždycky objevují, nějaké neporozumění, nějaké nepřesnosti v komunikaci nebo podobně, ale samozřejmě je to daný potom i tím, že ty technici, ten poslední technik, který nevím, který to je, protože oni jsou na stejné úrovni všichni, tak samozřejmě spousta věcí ho netrápí. Spoustu věcí on neřeší a on neřeší, hele, tak budeme investovat 150 nebo 300 tisíc, to je mu vlastně docela jedno. Takže myslím si, že to je i o tom, o té důležitosti těch informací pro ty jednotlivý lidi. Pro mě jsou věci, které jsou velice důležité, které nikoho jiného nezajímají. A zase pro něj jsou důležité věci, které mě nemusí úplně zajímat. Takže myslím si, že to není až tak jako velký nebezpečí. Mm-hmm. Máte nějaké další tipy nebo nějaké doporučení, jak vlastně teda ten plán sledovat tak, aby ten vývoj firmy byl hladký, aby to směřovalo k tomu, že je tam kontinuální růst, nenarazíte, nebo pokud narazíte na nějaké problémy, tak jsou řešeny nějakým způsobem efektivně? Co se týče toho plánování jako takového,
Myslím si, že nejdůležitější je, už jsem to zmiňoval, taková ta rovnováha. Jako mít to promyšlený, mít ty věci připravený nějakým způsobem, ale nelpět na nich na 100%, protože ten svět je jako mnohem barevnější než ten papír. A jednak přicházejí příležitosti, o kterých jsem nevěděl, a kdybych já se držel plánu, tak bych je musel odmítnout. Musel bych odmítnout tu zaoceánskou loď. Musel bych odmítnout velký průmyslový podnik, protože chce něco, co nebylo v tom plánu. A v tu chvíli bych... Ona by ta firma neskrachovala, ona by neskončila, ona by fungovala dál, ale vlastně by se připravila o nějaké možnosti, které můžou být mnohem zajímavější nakonec. Ale na druhou stranu zase nebejt takový, jako neskákat z jednoho na druhý furt. Jo, taky mám, znám lidi nebo i partnery, kteří jsou takový, jakoby, no a teď bychom mohli ještě tohleto nabízet a teď bychom mohli prodávat tohleto a teď bychom mohli nakupovat tohleto, protože v tu chvíli to jim přijde zajímavý nějakým způsobem a ono to možná i bude zajímavý, ale pak je to strašně roztříštěný a není v tom žádný systém a člověk dělá všechno a neumí nic a všechno dělá tak jako napůl a jenom trošku a teď jako chvilku prodává plastové kuličky a za chvilku zase prodává boty a mezi tím ještě nabízí, já nevím, nějakou službu prostě stříhání psů a vlastně člověk neví, jako co dělá a ono to může fungovat do jistý míry, může to přinášet i nějaký peníze, ale ve chvíli, kdy člověk se nechce z toho úplně zbláznit, tak si myslím, že je dobrý být dobrý v nějaký věci. A my jsme to řešili i v rámci naší firmy, jsme přemýšleli v několika fázích, jestli neskusit rozšířit to podnikání ještě do jiného oboru, úplně mimo vzduchotechniku třeba, nebo úplně mimo ty věci, co jsme uměli, ale nikdy jsme to vlastně neudělali. Já neříkám, že to nebyla chyba, protože jsem to neudělal, tak nevím, jak to dopadlo. Ale jsme dobrý v nějaký věci a přináší nám to zase úplně jiné možnosti v tom našem oboru. To mě přivádí k myšlence a k otázce na vás, co se týče vize. Vize firmy je samozřejmě velmi podstatná věc, která se buduje na začátku, už vize si postupně upravujete, můžete, ale vy musíte vědět, kam směřujete. A pomohl vám plán, nebo to bylo naopak, že byste vaše vize a hodnoty měli jako na prvním místě a pak se tvořil plán, nebo jste k tomu došli víceméně díky tomu plánu? Nemám rád slovo vize, protože nevím, co znamená. Ale co se týče hodnot třeba firmy, tak ty byly určitě na začátku. Protože ten takový lidský přístup, ten přístup k tomu, že zaměstnanci jsou součástí toho procesu a nejsou jenom nějaká síla, kterou my vykořisťujeme a vysajeme a pak to odhodíme pryč. Přístup k tomu, že chceme dělat něco kvalitně, že to chceme dělat dobře, že nechceme lhát, nechceme si vymýšlet, nechceme dělat marketing založený na tom, že si budeme vymýšlet nějaké vlastnosti nebo služby, které vlastně neumíme, ale budeme prodávat to, co opravdu umíme a na konci tomu zákazníkovi ukážeme, že jsme udělali to, na čem jsme se dohodli. Tak to jsou hodnoty, které jsme měli už jako na začátku, to nevzniklo plánováním, ale začlenili jsme to do toho plánu, protože já si myslím, že my jsme tímhletím přístupem možná i přišli o některé věci. Možná jsme mohli být větší firma, možná jsme mohli být dneska už ne 40 zaměstnanců, možná 60, já nevím. Ale tím, že se snažíme tu firmu budovat udržitelně, není primární to, abych já měl jachtu ve Středozemním moři, to není první cíl. První cíl je to, aby to fungovalo, aby to bylo hezký, aby to bavilo nejenom mě, ale aby to bavilo všechny, kdo jsou v tom procesu. Tak to ovlivňuje to plánování, zcela logicky.